Dámy a pánové, hráči a hráčky, vítám vás svého dalšího videa na server sofi.cz. Já jsem Vajty a tohle je hra FES. Asi nejoriginálnější skákačka, kterou jsem za poslední dobu hrál. Je indie a jako mnoho indie her přináší naprostou originalitu. A myslím, že zrovna do žánru skákaček obrovskou originalitu. To právě proto, protože ač máme 2D svět, který právě teď vidíme, je ve skutečnosti 3D. Naše hlavní postava totiž za pomocí toho, co má na hlavě, ono to není moc vidět, ale ono je to egyptská pokrývka hlavy Fes. Přesnou definici této pokrývky hlavy vám dám do popisku videa, protože asi nejsem schopen ideálně interpretovat Wikipedii. A za pomocí právě této hučky, nebo jakkoliv už chcete to nazvat, mění perspektivu. A právě na tom jsou založeny všechny hádanky v této hře. Mně se to zdá velice originální, hlavně jako velice povedený název, nebo respektive povedený nápad jsem chtěl říct, já se omlouvám. A vývojáři v počtu 2 za 2 roky vytvořili prostě originální svět, který se podle mě nepodobá ničemu jinému. Pravda, mění perspektivy jsme měli už ve více hrách, například, pokud se nepletu, ve hře Perspective, kde tedy to bylo ale podstatně komplikovanější a na můj vkus až trošku moc, já jsem tu hru vůbec nemohl hrát, protože zkrátka mi šla z toho hlava kolem, ale tady je to prostě nádhera, tady je to zkrátka jenom o tom si to užít. Podívejte se na ten výraz, no viděli jste to, no to je něco nádherného, prostě celá ta hra je o tom, o krásnu, to je vlastně čistě estetická hra, to je o tom si tu hru náležitě graficky užít. Ten pixel art prostě vypadá nádherně. No, neříkejte, že se vám nelíbí. Já dokonce, pokud si vzpomenu, se pokusím teď někdy hodit fotku toho, jak měla vypadat hra původně. Osobně se mi hra mnohem víc líbí teď, protože to je asi z 2. roku vývoje, nepletuli se, a tehdy vývojářům došly trošku finance, tak trošku víc, a poprosili i dokonce své hráče, nebo své budoucí hráče, o nějakou tu korunu, respektive o nějaké to euro na přispětí hře. Do hry vybrali docela dost peněz a momentálně ta hra obrovsky vydělává konkrétně na platformě Steam i na platformě Microsoftu, protože se vyrábí i pro Xbox, vlastně na to byla vytvořena, jako prvoplánově byla vytvořena právě na Xbox. Na Xboxu s ní byly ale takové malé problémy s patchem, taková zvláštní angličtina Vajty, zvláštní problémy s patchem. Nikomu nějak úplně není jasné proč, oni ho nějak nakonec chtěli předělat, ovšem ho v původním znění nebo v původní podobě opět vrátili na stránky, sakryš, na stránky Microsoftu, ač věděli, že s ním jsou nějaké problémy. Nikomu není jasné úplně proč to udělali, trošku mě to jako rozčílilo a aby toho nebylo málo, tak dokonce i PC hráčům trošku zavařili, poněvadž... Ježišimaria, vůbec nemůžu skákat. Špatně. Poněvadž hru nerozjedete na Intel grafikách. Nikdo nevysvětlil proč, vývojáři na to nikdy neupozornili, ani na Steamu, ani na GOG, kde se hra taky prodává, ani nikde jinde. Až když jeden hráč, který evidentně 6 let hrál, respektive čekal na hru a možná pravděpodobně i hru sponzoroval, tedy tím, že na ní přispěl v těch těžkých časech, tak spsal, že tady se moc těší na hru, že už po těch 6 letech konečně si ji koupí, protože je PC hráč, že si ji nemohl koupit na Xbox, protože není jeho vlastníkem. A od vývojářů se mu dostalo pouze suchého tweetu se sdělením, že pokud má Intel grafiku, tak si prostě hru nezahraje. To bylo všechno, nikdo se k tomu nějak nevyjádřil, teď pochopitelně plno lidí běsní na Steam fórech a na jiných fórech a na Twitterech vývojářů. Ti nějak nejeví známky toho, že by se snažili problém řešit, prostě tam ten problém je, dokonce se snaží teď prodat licenci na hru PlayStationu, což mě prostě dostává, že když máte 2 platformy, tedy Xbox a PC, a ani na jedné té platformě vám to nefunguje dokonale, tak se rozhodnete to prostě prodat na 3. platformu. To je, uznejme, od vývojářů, ježišmarja, trošku zvláštní.
A mě osobně to třeba trošku irituje. Prostě mám pocit, že to od vývojářů taková nezodpovědnost. Už to vlastně, že ta hra se začala opravdu velice dobře prodávat a hlavně je opravdu hodně medializovaná, pokud jste si všimli, tak už podle mě trošku překračuje rámec indie her, tedy nezávislých, protože už ji sponzoruje tolik známých firem a vlastně tolik už je jakoby provařená, bychom mohli říct, že už asi není úplně moc indie. Ale to už jako je na vašem osobním posouzení, dokdy ještě považujete hru za indie a od kdy už ne. Já osobně už ji za moc za indie nepovažuju, ale prostě cokoliv z tohohle si řeknu, potom se na ní podívám a prostě mě tyhle ty starosti přejdou. Podívejte se, jak krásně vypadá, jak je nádherná, ten pixel art prostě má něco do sebe. Pokud jste si taky všimli, aby jsme také nemluvili jenom o vývojářích, ale také o mechanice hry, tak já pokud zemřu, tak se objevím přesně na místě, kde jsem zemřel, odkud jsem skočil. Což znamená, že tady vůbec neexistuje ten faktor toho, že tady máte nějaký checkpoint a že když to neuděláte správně, tak jste vlastně teďka prohráli a musíte startovat znova od checkpointu, který je vzdálený 1015 mil a 16 rozbitých klávesnicí, nic takového. Oproti hrám jako Super Meat Boy nebo Bitrip Runner, tohle hra nemá. Já to docela pozitivně vítám, protože u her Bitrip Runner nebo Super Meat Boy jsem strávil pár hodin, než jsem s nimi ztratil nervy a pár klávesnic. To ponechme na jiné historky. Teď budeme mluvit o hře FES. Zkrátka je taková nestresující, klidná a hlavně strašně krásná. Dokonce ten průvodce, který nás provádí, já jsem ho zatím neukázal. Ano, to, co lítáte, je tady tohleto, tady vidíte to po pravé straně od mé postavičky. To, co mi teďka píše, nebo píše, co to, co mi teďka... Jejda, to se nepovedlo. To, co se mi tady snaží teďka něco sdělit, což já už vím, takže si to nějak nehodlám číst, tak právě to je náš univerzální průvodce. On je někdy docela vtipný, takže proto, pokud budou nějaké dialogy s ním, já se budu snažit přeskočit, abych vám neskazil ten pocit z toho, nebo tu radost z toho objevování, protože ten průvodce vám často prozradí věci, které by se asi úplně neslušelo. A vzhledem k tomu, že hra má asi herní čas kolem 6 hodin, což je tady zatraceně málo, bohužel, tak by bylo opravdu velice nevhodné, abych vám kazil nějaké, i byť možná malé, tak nějaké zážitky z té hry. Hra stojí momentálně asi 10 euro, jak na GOG, tak na Steamu. Někdy na ní bývají slevy, takže zkuste vytipovat nějakou chvíli a hru si koupit, protože rozhodně stojí za to, ač má tedy 6 hodin hraní, tak prostě tento grafické zpracování a ta celková zábava, kterou si u toho užijete, a ten klid hlavně po třeba náročném dni, těžkém dnu v práci, těžkém dnu ve škole, nebo třeba několika hodinami strávenými střílečkou, je tohle prostě ideální způsob, jak strávit zbytek toho času, v případě jak se uklidnit. Jenom ten výraz té postavy. Podívejte se na něj, jak je šťastný z takové malé zlaté kostičky. No to je prostě nádhera. Já tedy využiju jakéhosi varpovacího nebo teleportovacího zařízení, abych se přesunul někam jinam. To je takový trošku problém, že nikdy nevíte úplně, kam vás to přesune. A tak nějak trochu typujete, kde to asi bude. Hra disponuje přes asi 150 místnostmi, tvrdí sami vývojáři. Od těch malých až po ty velké. Ne, přeskoč to, děkuji. Až po ty velké. Což je třeba tohle, se počítá jako jedna místnost. A potom jsou tady prostě místnůstky o velikosti několika pixelů, nebo pixelů asi ne, ale o velikosti několika centimetrů na vaší obrazovce. A počítá se to také jako místnost. Každopádně, pokud se podíváme na mapu, tak, to je tady, tak vidíte, že je poměrně rozlehlá. Jakože fakt dost velká. A v každém z těchto i prťavoučkých místnostek může být další místnůstečka. A jak vidíte, plno toho ještě nemám otevřeného. A skutečně tohle teda není ta moje normální, tohle jsem založil novou hru právě pro účely videa, abych byl někde na začátku, kde jsou hádanky ještě lehčí a byl schopen nějak plynule komentovat hru, protože v těch pozdějších částech už je to poměrně komplikovanější a obávám se, že už bych nebyl schopen pořádně komentovat. Pochopitelně, pokud by vás hra zaujala, chtěli byste vidět další videa na Sofy, po případě někde jinde,
tak já to ocením a pochopitelně rád udělám i videa z těch těžších nebo z těch už pozdějších částí, ale minimálně pro první video, kde je potřeba sdělovat opravdu hodně informací, bych nerád nějak vám... To nepřeskočím, ne, to nepřeskočím. Bych vám rád nějak kazil ten dojem z toho, nebo z toho hraní, to jsem asi úplně říct nechtěl. Spíš mám, špatný směr, otoč to znova. Nechtěl bych vám kazit svůj osobní komentář, protože se obávám, že bych s ním sám potom nebyl spokojen. Už teď se přeříkávám, na tož teprve potom. Tak, jak vidíte, já skládám tyhle, sbírám tyhle malé žluté kostičky, já jsem asi ještě úplně nepopsal. Ty malé žluté kostičky, z těch se skládají potom takové velké kostičky, u kterých má naše hlavní postavička radost, to už jste viděli. A z těch velkých kostiček se potom otevírají dveře, za těmi dveřmi jsou další malé kostičky, z těch skládáme opět velké kostičky, zase dveře, zase malé kostičky, zase dveře a tak dále. Je to takové trošku repetitivní, by se mohlo zdát, ale věřte tomu nebo ne, je to veliká... Maria, jsi blázen, Vajty? No, já jsem trouba. Je to velká zábava a vlastně to je prostě takový nějaký důvod, který jako proč hru hrát vlastně, protože příběh není nijak valný, nebo takový spíše dosti jednoduchý, ale přeci jenom řekněte mi skákačku s nějakým opravdu hlubokým příběhem, tak to asi úplně nenajdete, nebo minimálně tady já žádnou neznám, pokud nějakou znáte, určitě rád si poslechnu, napište do komentářů. Tohle prostě není ten případ, takže abyste vůbec měli nějaký důvod v té hře, sakryš, v té hře pokračovat, tak jsou tady ty kostičky a je to takové příjemné zpestření, bo oni jak tak jako nějak hezky vypadají, tak vás dokonce opravdu nutí se k ním dostat a šáhnout si na ně, vzít si další kostičku, takový zvláštní pocit, nedá se to úplně popsat, pokud si hru nezahrajete. Obávám se, že demo není k dispozici, já jsem dostal novinářskou kopii, mimochodem děkuji ti, Kordusy. Získal jsem ji právě díky Kordusovi, který mi ji sehnal od samotných vývojářů, což tady úplně nevím, jestli se vám podaří, pokud máte nějaké herní studio, tak možná ano, jinak je hra normálně dostání za 10 euro, tedy jak jsem řekl na Steamu nebo na GOG, oba dva odkazy hodím do popisku videa. Pokud vás hra zaujala, určitě nezapomeňte video lajknout, podívat se na náš kanál sofy.cz, odebírat ho pochopitelně taky. Pokud by vás zajímalo nějak hodně víc videí ze hry FES, není problém, můžete se podívat na můj osobní kanál, kde budu touto hrou pravděpodobně celou projíždět. No a já se tady s Gomezem za mlýnem, který neustále zakrývá, na to mi není příjemné, takže se postavím takhle. Mimochodem, naše hlavní postavička se jmenuje Gomez, to jsem zapomněl zmínit, taková docela důležitá informace. Chtěl jsem zkrátka říci, že doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, ohodnete lajkem a uvidíme se u dalších videí. Já jsem byl Vajty a naschledanou.